Zdravím všechny, já jsem Ratrius. V tomto videu se společně podíváme do krabice, která nese název Štvanice v originále The Hunt. Tuhle tu hru jste mohli podpořit na GameFoundu, pokud vám to však uniklo, tak nezoufejte, nyní ji liška posílá do běžného prodeje, takže si ji budete moci také pořídit. Každopádně jedná se o asymetrickou duelovku, která vás zavede do konfliktu druhé světové války, kde na jedné straně se postavíte do role britského královského námořnictva a na straně druhé se postavíte do role německého námořnictva a svedete spolu tady námořní bitvy. Spoluautorem této hry je Matthias Kramer, kterou můžete znát třeba ze hry jako je Watergate, která taky vyšla v Češně. Krabička je stejné velikosti, nicméně pojednává úplně o jiném tématu. Pojďte se podně posadit a jdeme se společně podívat na to, co tam nalezneme. Asi nemá smysl to nějakým způsobem prodlužovat a můžeme rovnou odstranit folii a podívat se na to, co nám tato hra nabídne. Zadní strana krabice nám dá informaci o tom, jak to vypadá na stole. Máme tady nějaký herní plán, karty, žetony. Tady máme soupis. Máme tady informaci o tom, že to je od 14 let, zhruba na 20 až 45 minut a je to pro dva hráče. Musím říct, že tato krabička, to víko se mi strašně líbí. Já si to chci někam prostě dát a vystavit se to tímhle tím způsobem. Jo, fakt mě to hrozně zaujalo. Graficky, jak to vypadá, hrozně se mi to líbí. A to je nic, jsem mu nějaký osobní názor. A pojďme zvednout výko a mrknout se na to, co tam nalezneme. Máme tady pravidla. Pravidla mají 20 stránek, včetně poděkování. Každopádně nechte se nějak vyděsit, vidíte, že je to docela velké písmo, je to malý formát. A je to taky s tím, že na konci máte vysvětlené všelijaké kartičky, co třeba historicky, co historicky znamenaly. Jo. Tady pak máme soupis herního materiálu, necháme si to tady stranou, aby jsme to měli nějakým způsobem k ruce. Tady máme archy s jednotlivými žetonama. Jednak tady máme žetony jednotlivých obchodních lodí, jo, protože, jak už jsem v zmínil, tahle hra je asymetrická a každý tady sleduje trošku jiné cíle. Obchodní, obchodní, lodě se snaží doplout ze svého přístavu, z počátečního přístavu do koncového přístavu. Pokud se to britskému námořnictvu podaří, což jako tady asi není úplně jako jednoduchý, ale nějakým způsobem to jde, pokud se podaří tam dostat pět lodí jo, do těch svých přístavů, tak vyhrává britské královské námořnictvo, pokud však eh, Němci potopí pět obchodních lodí, tak vyhrávají automaticky oni. Tohle to je nějaký eh, to obchodní cíl. Dá se taky zvítězit na váleční cíle, to znamená, že spolu svedete bitvu a kdo, vlastně je, eh, kdo je vlastně výhercem té bitvy, tak ten vyhraje celou hru. Což teda zase úplně hraje trošku v neprospěch eh, toho německého námořnictva, protože to britské tady má určité výhody. Pak se dá ještě vyhrát v této hře tím způsobem, že zahrajete historickou eh, kartu Montevideo a musí to zahrát v pátém kole a pokud se to vlastně jakoby podaří, tak vyhraje zase britská strana. Každopádně, co tady dál nalezneme, máme tady eh, herní plán. Herní plán je z jedné strany takhle hezky barevný, kde máme námořní loď. A z druhé strany je pak prostě hexová síť. Ještě jsem dal nějaký, že to Každopádně je tady Altmark, což je bitevní loď, a pak je tady Admiral Graf Spee. Nevím, jestli to říkám dobře, tak když tak mě opravte, jak se to vyslovuje. Pak jsou tady Force GHLK, vlastně průzkumný, průzkumný lodě britského námořnictva. S tím, že Altmark je prostě, je prostě někde na mapě a Admiral Graf špe je taky na mapě, ale co je tady důležitý, tak tady v té hře se Graf špe pohybuje vlastně skrytým pohybem. Vy si to zapisujete někde vedle na papír a posouváte se po těch jednotlivých hexech Snažíte se to neprozradit svému soupeři, a naopak zase to britské, královské námořnictvo se vás snaží vypátrat a potopit. Jo? Tyhle ty německé lodě měly takovou přezdívku, i když Němci tomu dali názvy pancéřové lodě, tak zase Britové to měli handlivě jako kapesní bitevní lodě, protože to byly nějaké menší lodě, který díky versalským smlouvám chtěli jako je obejít ty versalské smlouvy, tak Němci tak postavili jako nějaký menší v lodičky a Britové se jim za to smáli. Takže to má prostě takovou přezdívku kapesní bitevní lodě. To je taková historická vsuvka. Pak tady máme kartičky, jo, protože tahle ta hra je Kartami řízená. Každopádně, pokud jsem tady dal nějakou historickou suvku a někdo je uh, vlastně jako silný milovník historie, a má rá prostě období druhé světové války, tak nějak mě může v komentářích doplnit, protože já to tady říkám fakt jako velmi okrajově, ale samozřejmě a možná i trošku jako nepřesně, ale tak mě tam když tak nebojte se opravit. Podívejte se na ty kartičky, mají naprosto nádherní ilustrace, stejně tak jako výko krabice, tak, tak takhle jsou i ty kartičky hezky vedený. Každopádně, co máme na těch kartách? Jednak tady máme informaci, pro jakou stranu to je. Jo? Pokud tam nebude prostě ta vlaječka, tak je to nějaká neutrální karta, kterou eventuálně může mít i ta druhá strana. Jinak tohle je prostě jako britská karta. Ty karty zahráváte dvěma způsoby. Buď prostě znáte to i z jiných her. Prostě na tu událost vyhodnotíte ten text na té kartě. Nebo na operační body. Operační body máte tady. Operačními body se můžete různě pohybovat po mapě, útočit, eventuálně, eventuálně e, s, e, může vlastně tady opravovat letadla těmi operač, operačními body e, Němci. A každopádně jsou tam i další informace, protože ty události jsou různé. Buď může být pátrací událost, nebo to může být bitevní událost, to znamená, že tohleto děláte jen ve fázi pátrání, tohleto děláte jen ve fázi bitvy, to je asi jasný. Pak tady máte povinnou událost, že i když ji zahrajete tu kartu na operační body, to znamená, že využijete tu číselnou hodnotu, tak stejně musíte tu kartu vyhodnotit. Pak jsou tady nějaké dodatečné bonusy, které využívá to britské námořnictvo a eventuálně tady informace, že pokud ji zahrajete na událost, tak musíte tuhle tu kartu dát ze hry. Samozřejmě pokud to hrajete jenom na operační body, bez tady toho a není tam ta povinná událost, tak tenhle ten text neplatí a prostě poskytuje vám to jenom ty operační body. Nemusíte to z té hry dát pryč. Tak, tady máte uh, nahlídnu to na to, jak vypadají i v ostatní karty. Uh, máme tady teda nějaké neutrální karty a tady pak máme karty pro německé námořnictvo. Mrkněte na to, vidíte, že tady nejsou pak ty dodateční bonusy, které mají ty Britové. Jo, takže vypadá to tímhle tím způsobem. Jinak hra se hraje na kola a jedno kolo je rozdělené na jednotlivé fáze, začínají Němci a jsou tady fáze hraní karet. Kdy vlastně zahráváte karty, přesouváte se, pátráte, způsobujete útoky, eventuálně můžete opravit hydroplán, eventuálně jako Němci můžete zahrát operační rezervu, že ty body, operační body, které se zahrají navíc, tak si můžete stáhnout do dalšího kola, což můžete maximálně dva. Pak je tady fáze dobrání karet, kdy si dobíráte do tří karet. Pokud byste si chtěli dobrat do pěti karet, tak vlastně prozradíte svoji pozici tajnou, a což úplně jako nechcete. Jo? Každopádně uh, u těch Britů je to trošičku jiný, to tam mají tři fáze, tam mají nejdřív tu obchodní, uh, fázi obchodních lodí, kdy vy vlastně se snažíte ty obchodní lodě, uh, ne, to nebyly tyto žetony, to jsou tady tyto žetony, uh, které vlastně vypluly uh, ze svého přístavu, jo, a chtějí doplout, doplout, do toho daného přístavu. Víte, že tady máte šipičky a to děláte právě tady v této fázi. A vždycky každou loď smíte pohnout o jeden směrem vedle, na vedlejší hex. Je to čistě na vás, kam to chcete províz. A když chcete připlout do toho svého přístavu, tak musíte do těch šipiček. Jo? Neznamená to, že do toho přístavu můžete připlout tudy, ale opravdu musíte prostě přijet sem. V momentě, když se vám to podaří, tak jste prostě tu obchodní loď zachránili. Můžete si ji dát k sobě, a pokud e, se vám to nepodařilo a vlastně vám ji potopil váš protivník, tak e, tím jakoby získává svoje cíle. Takže Britové chtějí si zachránit ty obchodní lodě, e, Němci je zase naopak chtějí potopit, kdo první udělá pět, tak ten vyhrává. Tak, podíváme se zpátky do krabice. Milá informace je tady taková, že jsou tady rovnou obaly, jo? takže nemusíte schánět. Máme tady, máme tady na kartičky, takže hned si je můžeme takhle ochránit. Hezky to tam pásne, takže úplně, úplně v pohodě za mě. Je to příjemný, že tam je takovýhle bonus. Nevím, jestli to teda nebyl bonus i jako na GameFundu, nebo to je i v běžném prodeji. To když tak jako ještě vizi s tím, abych vás tady nějakým způsobem nemát a když tak to připíšu ještě do komentáře. Pak je tady zástěnka, tím, že vlastně vy si zapisujete tajně ten pohyb, tak abyste to měli nějakým způsobem, abyste to nějakým způsobem skrytý a váš soupeř tam neviděl. Tady pak máme kostku, protože různé efekty v té hře se právě řeší kostkou, kdy třeba vám musí padnout hodnota nějaká, aby to bylo úspěšný ta akce. Pak tady máme žetony. Jednak jsou tady žetony Žlutý, šedivý a červený. Červený to je jasný, to je poškození. Máme tady tu stupnici, když svádíte bitvu, tak vždycky uh, tam dáte žeton na tu stranu. Jo? Uh, bitva se tady provádí vlastně na pět jdoucích kol. Kdo má na konci těch pěti kol, kdy zahráváte každá strana karty a uh, kdo prostě má na své straně víc zranění, tak ten prohrává v té bitvě. Pokud je tady nějaká remíza na konci té bitvy, tak to vyhrává britská strana. Pokud v rámci toho jednoho kola je remíza, tak se tam nedává ani na jednu stranu žeton. Jo? Takže tímhle tím způsobem se vyhodnocují bitvy a ty žetony se umístějí tady na ty stupnice, po každý té bitvě, bitvě se dají pryč a jede se zase nějaká další. Každopádně tenhle ten žeton patří sem, protože můžete využívat ten svůj hydroplán na pátrání a zase Tohle jde na druhou stupnici. Pak tady máme tyhle žluté žetony náznaků. Co tady ještě v neposlední řadě najdeme, tak je tenhle pitlíček, protože vy eh, těch devět žetonů, těch obchodních námořních lodí, dáváte tady do toho pitlíku a právě vždycky, když máte umístit další do startu, tam dáváte dvě. Jo, na ty, na ty příslušní pozice, to máte daný tím setupem a vždycky, když tam máte přidat další, tak si právě tajně taháte ze sáčku. Nemůžete si právě vybírat, jakou zrovna lodí pojedete. No a to je celý obsah, co tady nalezneme. Vypadá to fakt velmi pěkně, hrozně se na to těším. Jsem zvědavý, jak to bude fungovat, jestli prostě... E může každá ta strana jako vyhrát, samozřejmě, že může, jako ta hra je testovaná, ale jsem prostě zvědavý, jak to bude fungovat za jednu nebo za druhou stranu. Máme tady nějaký skrytý pohyb, máme tady námořní bitvy, máme tady různý plánování, události. Vypadá to fakt pěkně a ta hra prostě není drahá. Myslím si, že teďka v předprodeji bude za nějakých 7 kil. To si myslím, že vypadá fakt, fakt jako pěkně, těším se na to. A vy mi dejte vědět, jestli vás to nějakým způsobem zaujalo, jestli třeba jste tu hru taky podpořili, jestli se j chystáte eventuálně pořídit. A zase u nějakého videa, mějte se hezky a čau.